Anton Špelec, ostrostřelec poprvé. Rána číslo jedna. No. Co? Jak to kluci hodní, když mají hračku. Úplně v prdeli, jo. On má šatek na hlavě, vole, a při každé raně. Jo, dobrý. Ty poslední, které jo, on je úplně... Tak. Jo, to je mimo spol. Tady to... Natáhnu pustí. Tam je cestka, no já taky. A teprve na spol. Jo? Jo. Ano. Dobře. Mimo spol, výborně. Jeden, no, dva, půjde. Podívej, co tam. Nemáš dobré. To máš dobré. Torcela. A torcela.